společně v tenhle den zahájíme stavbu lávky přes Labe u Aldisu. Že skutečně mosty i lávky mají spojovat lidi, mají spojovat břehy a z hlediska vztahu lidí k této lávce já jsem přesvědčená, že tento nadčasový projekt ukáže, že právě obdiv k tomu, jak ta lávka je hezká, bude lidi velmi, velmi, velmi spojovat a bude je, řekněme, vést spíš tím pozitivním směrem ve vztahu k lávce. Z hlediska vývoje je také potřeba připomenout, že realizace té lávky byla podmínkou výstavby krásné budovy ČSOB. Také je dobré připomenout, že na větší část nákladů té lávky byla uvolněna evropská dotace, čímž se mimo jiné verifikuje ta nákladovost, protože evropští úředníci jsou velmi citliví na tom, jestli některé stavby jsou či nejsou předražené. Tedy lávka není předražená, ale je drahá, ale objektivně drahá. Já si myslím, že ta lávka je opravdu nadčasové architektonické dílo, kterým se Hradec bude moct chlubit a rozhodně zapadne do těch staveb, které naše město udělali Salonem republiky.